Tak v jedném královském městě, může to být už pěkných pár let, ostával na zámku král. Byl tuze starý, lidi ho zlobili čím dál tím víc, až se dočista nabažil vlády. Chlapce neměl žádnýho, aby mu to mohl předat, měl jenom jednu dceru, tak chtíl, aby se na to vdala a sám, že půjde na vejminek. To se ví, takový království nebylo k zahození, tak měla princezna tůlik ženichů, že sama nevěděla, kterýho si vybrat, aby nechyběla. Až jednou starý král rozhodl, že prvou neděli v máji vyhodí princezna z okna zlatý míč. A kdo ho chytí, toho, že si vezme za muže a ten, že bude králem. Taky mu napádlo, co ženichů a všelijakých princů od té neděli přijde, a tak se nechtěl nechat zahodit a hned poroučil, aby se díly přípravy. A v té samé době, co se všechno rychtovalo na neděli, dotlouk se do města pocestný, Matěj Boula se jmenoval. Hladu měl plný břicho, tak si huminoul, že to zkusí u krále, jestli by ho nevzal do služby. A měl štěstí. Král byl zrovna na procházce. Matěj ho hned poznal, protože měl na hlavě korunu. Zrovna tak, jak ho vydával vymalovanýho na obrázkách. Pane králi, já jdu k vám. Zastavil ho Matěj. Tak ode mě chceš? Poptal se ho král. Nějakou službu si hledám. Vy jste můj král, já jsem váš podaný, tak mi musíte nějakou dát. Když musím, tak dám. Bůl král hned zvolný. A už ved Matěje ke chlívu prasečím. Cestou mu povídá. Na té službě, co já ti dám, ještě žádný nevydržíl. Každý z ní utek. Takže už jsem na tu práci ani žádnýho nejednal. Dám ti stádo svíní. Už se dlouho nepásli. Tak jestli chceš, můžeš je vyhnat na svínský plac a pást je. Ale to ti povídám. Jestli je nahupaseš, jestli tě bude scházet do neděli jedna jediná, zahoupáš se tamhle. Jestli je hale, až do neděli všecky upaseš, dám tě služby, co sám budeš chtít. Jen mi je pusté a nemějte žádnou starost. Přímo Matěj beze všeho služby. To by bylo, abych je neupas. Král přijel Matějovi ještě k štěstí a milý pasák poniji prv vyhnal. Svině trefili na svinský plac po slepě. Rovnou tam běžili, sotva jim Matěj postačil. Tam hned rýli, v blátě se váleli, rochali, no, pásli se dost a dost. Táhl k polednímu, když z lesa naproti vyskočil šedivý vlk a promluví lidským hlasem. Matěj, dej mi jedno prase. A Matěj na to. Jo, kamaráde, tuto já nesmím. Prasata nejsou moje, ale královo, a z cizího se nesmí rozdávat. Na druhý den mortete. Přijde ještě jeden vlk a začne hned loudit. Jen mám jedno, dej, král to nepozná.
Já pa by nepoznal, bránil se Matěj. Ten je má jistě spočítaný. Třetí den všecko zrovna tak, jako včera, ale šlo už do živýho. Cak vás to jenom může napadnout, rozhněval se pasák doopravdy. Díď by mě to stálo hlavu. A ta nestálo, to tě král jenom tak straší. Esli nám hale to prase nedáš, sežereme tebe. Tak nož pasuj a dej prasátko po dobrým. Matěj viděl, že je zle. Hale šmák jenom poholi a ičko jste to míli vidět. Chvíli bylo ticho, jako v hrobě, ale pak se něco zašustilo a Matěj slyší. Tak ti, Matěji, děkujem, že jsi nás vysvobodil. Jak nás tu vidíš, všichni jsme krátli, hloupili, až se z nás stali vlci. A žádný jiný nás nemohl vysvobodit, než chudý, ale silný, a poctivý mládenec, jako si ty. Neboj se, to my tě nikdy nezapomenem. Matěji se točilo v hlavě jako ve mlýně, když Ičko teprve mu napadlo, že musí hnát domů. Král už čekal a svině hned přepočítal. Když žádná nechyběla, potřepal Matěje na rameně a povídá: takovýho chlapíka jsem tu ještě nemíl, ani noha se tě nestratila. Neděle je tu, tak si řekni, jakou chceš odměnu. Žádnou jinou, než abych mohl u vás dál sloužit a pást prasata. To se králi ještě víc líbilo, že Matěj nespích a nepřeje si jako jiný stát se hned doktorem nebo generálem, že se nestydí za práci a ani si nestěžuje na plat. Tak mu zacepal na druhý rameno a řekl: to je přece jenom moudrá řeč, takový lidi potřebujem. Nebuj se, chlapče, já na tebe nezapomenu. A hupaloval v zámku, až se za ním kouřilo. Tam už se tlačilo a strkalo plno ženichů. Každý chtěl stát hodně blízko k oknu, aby byl na ráně, až princezna hodí míč. Celý. Zlatý míč se neháže každý den. Tak si můžem myslit, jak to pod oknem vyhlížel. A neptejte se, jak se král lek, když ho viděl Matěje. Nebo mít za zetě místo prince svíňáčka, to není malá věc. Popád ho stek. Tlouk sebou, kroutil očma, kousal se do pisku, nadával jako špaček, ale nic platno, slovo dělá muže, tím víc král. Po svatbě
král předal celý svý království Matějovi, ten přestal pást prasata a začal poroučet lidem. Všichni ho měli rádi, ale někdy ho taky zlobili. Ještě víc, než celý stádo dobytka. Proto si poctivý Matěj až do svý smrti vzpomínal na to, jak se stal ze svíňáčka králem.